když svítí krvavý měsíc, znamená to, že někdo dnes večer zemře. Krvavý měsíc. No witnesses, no fingerprints, just plenty of blood and guts. Vysoce technicky zaměřený zabiják, který bojuje pouze s těmi nejlepšími. Je nasazen jeden bolda navíc. Lovec myšlenek je povolán zpátky jen pro tento případ. Quit the force because you were scared. Asshole. I'm gonna call it a night. You can skulk around here all you want. Chuck a Ken nesou rodí partneři, si spolu nerozumí. Ale jakmile se stanou pronásledovaným cílem, musí spolupracovat, aby zůstali naživu. Zabiják používá počítač k tomu, aby si pohrál s Kenem a Chuckem. It's a game. To see who will win. You two or me. I'm a target. I tell you, he's trying to write the killer's name. Pro toho zabijáka je to téměř hra. Vraždy jsou čím dál tím brutálnější a častější. K tomu, aby dopadli vraha, musí jít cestou mimo zákon. Gary Daniels a Chuck Jeffries hrají ve filmu Krvavý měsíc. Někdo dnes v noci zemře.